Je království nebeské jako obchodník, který kupuje krásné perly, objeví jednu drahocenou perlu, prodá všecko, co má, a koupí ji. Takového obchodníka lehce poznáte. Tváří se tajemně a šťastně a ku podivu a rozhořčení všech se začne s lehkostí zbavovat toho, co si dosud cenil, jako by to bylo smetí. Takový František třeba rozdá drahé brokáty a hedvábí žebrákům, Klára si nechá ostříhat vlasy a odmítne sličné ženichy a Aneška Přemyslovna dokonce pohrdne královstvím. A není ani potřeba jít do středověku. Každá doba má takové podivné obchodníky a obchodnice. O jedné z nich je tento příběh. Františka Kudnhof Honrichs se narodila v roce 1892 do belgické šlechtické rodiny, která po staletí žila na území Rakousko-Uherska. Jako velmi mladá se stala majitelkou zámku a velkostatku, který skýtal bezpočet příležitostí k seberealizaci a k uskutečňování jejich dobročinných záměrů. A v tomto přišlo. Františka, nebo Fanny, jak ji všichni zvali, se ke zděšení své rodiny a přátel rozhodla všeho vzdát. Opustila nejenom milovaný velkostatek, přírodu a lidi, ke kterým ji poutal silný vztah, ona se vzdala i své nezávislosti a svobody, což bylo bezesporu pro ní to nejtěžší, a stala se chudou řeholnicí, sestrou Aneškou. Co jí k tomu vedlo? Co to bylo za vzácnou perlu, kvůli které stálo za to všechno opustit? A jak ji vlastně našla? V klášteře, kde sestra Aneška později žila, byl zvyk, že sestry nevykládali o tom, z jakých poměrů pocházejí. A proto ani o ní se nevědělo, jak žila, kde žila. A tak věděli sestry, že byla šlechtického původu a z lásky k Pánu Bohu opustila svůj přepichový způsob života a vstoupila do přísné kongregace. Ale aby sestra Aneška uvedla na správnou míru jejich představy, proto napsala před odchodem do Argentíny krátký spis, kde vylíčila jednak své dětství a i zrod svého povolání a své mládí. Takže díky tady tomu spisu a jejímu deníku, který se nám zachoval, máme autentické svědectví o jejím dětství a životě na Kunštátském zámku. Narodila jsem se v Drahotuši u hranic na Moravě, kde byl tehdy tatínek učitelem jízdy na vojenské jezdecké škole. Brzy potom byl přeložen do Haliče a zakrátko zase na jiné místo. Když mě byly asi 3 roky, onemocněl na ischias a já na krvavou úplavici. Tatínek se rozmrzel, že ho tolik překládají, a vystoupil z vojska. Koupil pak malou vilu v městečku Steinach am Brenner v Tyrolsku. Tam jsme žili asi 6 let. K pobytu v Haliči se váže jedna zvláštní událost, o které se Františka dověděla z vyprávění své maminky. Jednou mne chovala před domem a přišel ctihodný starý polský žid, jako patriarcha ze starých dob, a prosil jí, jestli mě smí dát požehnání. Maminka mě mu dala do náručí a on se modlil velmi dojemně starožidovské požehnání. Kdo ví, co mi ten dobrý stařeček za milosti vyprosil. Přestože si Františka tuto událost nepamatovala, přikládala jí velkou důležitost a později tohoto božího muže namalovala tak, jak žil v jejich představách. V roce 1901 zdědila rodina zámek Kunštát na Moravě po baronovi Kunovi, svobodném pánovi von Honrich. Přestěhovali se tam a začali přidávat ke svému jménu i strýcovo příjmení. Od té doby se malé Františce říkalo Fanny Kudnhof Honrichs. Na zámku jsme začali bydlet, když mě bylo 8 let. Při zařizování bydlení se maminka zachladila a dostala těžké astma, kterého se již nezbavila. Zkoušela všelijaké lázně a léčení, ale marně. Za pár let
dostal tatínek cukrovku, která mu strpčovala život také až do smrti. Třeba si někdo myslí, kdo ví, jaké přemáhání mě stála v klášteře chudoba. Ale není to pravda. O nějakém plýtvání bohatstvím na zámku nebylo ani řeči. Museli jsme platit vysokou dědickou daň a léčení také stálo peníze. Žili jsme normálně podle svého stavu. Fanny do školy nechodila. Měla soukromé učitele, ale formovali ji hlavně rodiče. Ti považovali dobrou výchovu svého jediného dítěte za nejdůležitější úkol. Na dlouhých procházkách s tatínkem jsem se naučila víc, než později z knih. Maminka zase dovedla ne vnutit, ale vnuknout dobra. Měla jsem střádanku, kam mě tatínek házíval drobné peníze. Když byla plná, vysypala se. To bylo radosti a počítání. A směla jsem za to koupit látku na šaty pro chudé dítě. Mně by to nenapadlo. Ani maminka to nenařídila. Ona mě jen dovedla velmi šikovně inspirovat. Nebo u vánočního stromku. Někdo by snad myslel, že jako jediné dítě jsem měla všechno cukroví pro sebe. Kdepak? To se rozdělovalo služebným a já jsem byla šťastná, že to smím rozdávat a že rozbité kousky jsou moje. A zase to nebylo příkazem. Jednoduše mě maminka uměla ten postoj vštípit. Ona sama chodila k chudým, hlavně kde byl potřeba nějaký převaz. Doktor tam nebyl a ona to uměla. Nedovolila, abych měla přebytek drahých hraček. Když příbuzní něco darovali, obyčejně se to nenápadně ztratilo. Jako dítě jsem byla ohromně hněvivá. Dělala jsem randál každou chvíli. Výchova bitím nebyla u nás zvykem. Tatínek mě říkával, že jsem hrneček, který překypuje, a nakreslil mě jej. A pak, když jsem se rozlobila, říkával jenom hrneček, hrneček, a já jsem se spoznenáhlu začala ovládat. Co se týká původu Františky Hraběnky Kudnohov-Henrichs, tak bavíme se zde o starobylém šlechtickém rodu, jehož kořeny skutečně sahají až do 13. století. Byla to přední aristokratická rodina a tomu samozřejmě odpovídala i františtina výchova. Jejími rodiči byli František a Tekla. František pocházel z mladší hraběcí linie a Tekla pocházela ze starší hraběcí linie. Františka jako vlastně jediný potomek tak byla vychovávána jako dědička panství. Už vlastně manželé počítali s tím, že jednou zdědí jejich majetek Františka, tomu samozřejmě odpovídala i ta výchova. A když se budeme bavit o charakterových vlastnostech, tak její rodiče v skutku byli mimořádní, hrabě i hraběnka byli velmi noblesní, ale oni vlastně, můžeme říct si to bohatství, nevyužívali ke svému vlastnímu prospěchu, ale snažili se právě díky vlastně tomu majetku tak zejména pomáhat svému okolí. To znamená, že i po příchodu, po té, co zdědili kunštátské panství v roce 1901, tak zapojili se i do společenského života, uměli velmi dobře mluvit českým jazykem. Je teda pravdou, že hrabě o něco lépe než hraběnka, jeho manželka Tekla, a podporovali místní české spolky, podporovali vlastně Sokol, pěvecký spolek, čtenářský spolek, takže opravdu byli velkými podporovateli tohoto společenského života a snažili se vlastně i při založení kunštátského vlastivědného muzea, kam vlastně hraběnka přispěla i poměrně hodně hmotnými předměty,
a vlastně v tomto duchu vychovávali i dceru, aby měla všeobecný rozhled, aby měla vědomosti a vlastně vychovávali, nemůžeme říci jako mužského potomka, bylo to samozřejmě děvče, ale byla předurčena k tomu, že převezme jednou správu kunštátského panství. Přestože rodiče malé Fany zbožní nebyli, považovali náboženství za pozitivní hodnotu a neobrali své dítě o dobrodění víry. Ke zbožnosti jsem vedena nebyla. Tatínek byl vychován u jezuitů, ale pak téměř ztratil víru. Ani ke svátostem nechodil. Maminka tvrdila, že nevěří, nikdy však nepřestala chodit ke svátostem, i když ne často. V neděli se samozřejmě chodilo do kostela. Rodiče mne nechtěli připravit o dobrodění náboženství, proto přede mnou skryli svůj nedostatek víry. Tatínek mi dokonce sám složil večerní modlitbu, když jsem byla malinká. Dá se říct, že malá Františka byla předurčena k tomu, aby s rodiči sdílela formální víru, kterou by pak v dospělosti odvrhla jako zbytečný přežitek, jako tolik jejich vrstevníků. Ale díky podivuhodnému dotyku milosti se tak nestalo. Dle tehdejšího zlozvyku jsem měla jít k prvnímu svatému přijímání až velmi pozdě. U první zpovědi jsem byla asi 8letá, ale mé vášně rostly dál i potom. Byla jsem tak zlostná, že jsem ubohou služebnou kousávala a čím dál svéhlavější. Bylo ve mně cosi vzpurného, nedětského. Ani z vědomých hříchů jsem si mnoho nedělala. Obrat přišel náhle. Když mně bylo 11 let, maminka řekla, že za rok půjdu k prvnímu svatému přijímání. Od té chvíle byl příchod Pána Ježíše a příprava na něj jedinou mou myšlenkou. Nevědomky, bez lidské pomoci, jsem se učila rozjímat, vnitřně se modlit, pracovat na svých chybách. Po necelém roku přišel požehnaný den prvního svatého přijímání, který byl počátkem mého života s Ježíšem. Sestra Aneška bude považovat tento den za nejkrásnější ve svém životě. Mluví o něm jako o prvním polibku Spasitele. Přijetí Ježíše v Eucharistii přineslo do života mladé dívky nový rozměr. Ježíš se stal jejím nejlepším přítelem, důvěrníkem a pomocníkem, její touha směřovala k tomu, aby mu dělala radost. Hrabě František svoji dceru velmi milovala. O tom také svědčí dopisy, které se dochovaly do dnešních dnů. A ještě když sloužil u armády, tak jí psala opravdu téměř každý den už jenom to oslovení. Moje nejdražší dítě má předrahá Fany. Jsou to opravdu dopisy plné lásky. Vzhledem k tomu, že to bylo jeho jediné dítě, jediný potomek, tak k jejím 10. narozeninám můžeme říci z dnešního pohledu poměrně neobvyklý dar. V zámeckém parku ji nechal postavit malý domeček. Původně to byl zahradní domek, což bylo v tom roce 1902, ale Františka postupem času si z toho domečku udělala svoji poustevnu, kde trávila skutečně spoustu času a mimo jiné vždy pravidelně kunštátské chudině nechávala v tomto domečku vařit polévku a pro děti různé laskominy, dobroty a ty potom rozdávala těm kunštátským nejpotřebnějším. I to svědčí o charakteru hraběcí rodiny, zejména teda Františky. Fany jako jediná dcera měla jednou zdědit velkostatek. Proto se rodiče, hlavně otec, snažili ji připravit na povinnosti, které s tím byly spojeny. Brávali sebou, když objížděl na koni jednotlivé dvory a lesy, když mluvil se zaměstnanci. Fany sdílala i jeho zálibu v rychlé jízdě na koňském hřbetu.
Kunštátský velkostatek byl velmi rozlehlý a obnášel nejenom polnosti a lesy, ale i spoustu průmyslových podniků. Byly to přádelny, byla to parní pila, byla to cihelna. A Františka jako dědička majetku, tak otec ji opravdu od raného věku zasvěcoval do správy toho velkostatku. Brali sebou na inspekční cesty. Takže Františka nezískávala pouze ty teoretické znalosti, ale i praktické, protože chodila s tatínkem do kanceláří, vedla se vlastně účetnictví, vedla účetní knihy a skutečně k tomu přistupovala velmi zodpovědně, byla si vědoma úkolu, který ji čeká a snažila se vlastně navázat na dílo svého otce, za jehož držby, kdy držela velkostatek Kunštát, tak kunštátské panství opravdu vzkvétalo a patřilo k jednomu z nejlépe prosperujících velkostatků na Moravě. Hraběti Františkovi se povedlo vštípit dceři své sociální smýšlení a altruismus. Tak, jako on, viděla v majetku příležitost k dobročinnosti. Ba ještě víc, doufala, že prostřednictvím svého působení mezi lidmi a díky pomoci chudým bude moct přivést k Bohu mnoho lidí. Na to myslela stále více. Představa, že jednou bude majitelkou velkostatku, ji naplňovala radostným vzrušením. Bude moct udělat tolik dobrého. S otcem měla Fanny společnou i nechuť k velkopanskému životnímu stylu. Povinnosti spojené s příslušností k šlechtickému stavu spíš protrpěla. U šlechty bylo tehdy zvykem, že 18letá dívka se uvádí do světa. To znamenalo, že pod dohledem matky musela chodit ve Vídni v zimě na plesy, aby se obeznámila. Vlastně, aby se vdala, ale to se děvčatům přímo neřeklo. Já jsem se toho odmala bála. Měla jsem odpor ke strojenosti. Ale nemyslete si, že šlo o nějaké hříšné zábavy. Strojili se sice a tancovali, ale vždy pod dozorem matek v nejpřísnější slušnosti. Aby bylo děvče samo s pánem, to byla věc neslýchaná. Plesy začínaly pozdě večer, když jsem byla obyčejně už hrozně ospalá. Kromě toho mě tlačily střevíce. Celé to ovzduší mi bylo protivné a kromě toho se mě páni nápadně stranili. Nejspíš proto, že jsem byla dědičnou dcerou a každý se bál, aby se neřeklo, že chce mé peníze, kdyby se mnou mluvil. Obětovala jsem to Ježíši jako noční službu a byla jsem ráda, když už byl konec. Obyčejně měly děvčata chodit alespoň 3 zimy po sobě do světa. Já jsem byla jednou. Pak se mamince přitížilo se zdravím. Chtěla mě poslat s jinou dámou. Tatínek nebyl moc proto. Sám se v tom čase již straníval lidí a společnosti. Asi rokovali, mám-li jít nebo ne. Pak mne tatínek řekl, abych rozhodla sama. Ovšem jsem s úlevou řekla ne. Zdá se, že Fanny nestála o lovy dobrých partí i proto, že už měla vybráno. Přála jsem si vstoupit do manželství s jistým mladíkem, synem maminčiny přítelkyně, kterého jsem již dlouho znala. U strýce jsme byli delší čas jako v jedné rodině, skoro jako bratr a sestra. Ale ani čtvrt slova dvojsmyslného mě neřekl a asi se i mně podařilo ukrýt mé city. Jenom jsem to doporučila Pánu Bohu. On nad námi bděl. Rok 1912 přinesl na kunštátský zámek veliký smutek. Hraběti Františkovi se zhoršila cukrovka, kterou trpěl už několik let. Největší komplikací bylo slábnutí zraku, kvůli čemu býval hodně nervózní.
Nemoc v té době ještě nebylo možné účinně léčit. Na druhý svátek vánoční 26.12. hrabě František zemřel. Tatínek byl bezesporu pro mladou komtesu nejdůležitější a nejbližší osobou na zemi a jeho odchodem musela velmi trpět. Její bolest zhoršovaly obavy o spásu jeho duše. Co jsem se namodlila, aby se nechal zaopatřit? Říct se mu nic nesmělo, to by mělo opačný účinek. Nakonec přece chtěl. Před maminkou se dokonce vyslovil, že věří a že odsuzuje své dřívější mínění. Ale nechtěl místního faráře. Tak maminka telegrafovala k jezuitům do Brna. Páter přišel až ráno po otcově smrti. Když se tatínkovi přitížilo, maminka přece poslala pro pana faráře, ale tatínek už byl bez vědomí. Dostal jen poslední pomazání. Mám naději, že tatínkova duše je zachráněna, neboť lítost asi měl, dle toho, co mluvil s maminkou. Po otcově smrti se Františka ujela zprávy velkostatku. Jelikož jí bylo 20 let a do plnoletosti dle rakouských zákonů jí chyběly 4 roky, vykonávala svůj úkol pod vedením pana inspektora. Učila se zemědělství i vedení knih. Pan inspektor měl velikou radost ze žákyně, která měla takový zájem o všecko a s radostí ji zaučoval v kanceláři i venku. Myslím, že by bylo těžko najít někoho tak úplně šťastného a spokojeného, jak jsem byla tehdy já. V duši jsem měla hluboký mír, cítila jsem se úplně na svém místě s úkolem před sebou, který mi dal sám Pán Bůh. Milovala jsem nesmírně svůj domov. Byla jsem tak přesvědčena, že velkostatek s nesčetnými příležitostmi k lásce k bližnímu je cestou, kterou mi Pán Bůh sám určil, že jsem ani v nejmenším netoužila po něčem jiném. Ta touha po manželství, jak jsem ji zmiňovala, nebyla vášnivá. Nýbrž přimkla mě ještě více k Pánu Bohu a po čase klidně ubyla, až zmizela. Po smrti svého otce, což bylo na sklonku roku 1912, navázala Františka na jeho dílo, můžeme říct, v tom nejlepším slova smyslu, a to se týká i dobročinnosti. Tím nejpotřebnějším vždycky na zimu byl zaopatřován otop. A potom dostávali příspěvek na ošacení i na stravu. A tím vším opravdu Františka vynikala a můžeme říci, že nad ty všeobecné poměry aristokracie se tímto poměrně i dost vymýkala. Mladá komtesa měla o své budoucnosti jasno. Svobodná nebo vdaná bude se starat o kunštátské panství a o lidi, kteří na něm žili. A to nejen o jejich potřeby hmotné, ale i duchovní. Její dny vyplňovala práce a modlitba. Jedno i druhé jí působilo radost, takže jí ke štěstí nic nechybělo. Nový rozměr do jejího života přinesl setkání s brněnským biskupem Pavlem Hujnem, který se u nich na zámku ubytoval během své biřmovací cesty na jaře roku 1914. Biskup Pavel hrabě Hujn působil na biskupském stolci v Brně od roku 1904. Byl horlivý duchovní pastýř, ale byl aktivní nejen v té oblasti pastorační, ale v sociální. Velmi mu leželo na srdci dobro věřících a vždy se zajímal o ty chudé, marginalizované, onemocné. A v té době, když se objevil v Kunštátě, tak zrovna pracoval na založení nové ženské kongregace, která měla pečovat o chudé, nemocné v jejich domácnostech. Pan biskup bydlel několik dní u nás. Po
potřebovala jsem radu v různých věcech. Tak jsem ho požádala o rozhovor. Měla jsem mnoho otázek a každá začínala slovy: co je dokonalejší? Nechal mě v tom, že můj životní úkol je kunštát, ale asi si hned myslel svoje. Neboť všude hleděl získat kandidátky pro tu novou kongregaci. Jeden den měl v naší kapli mši svatou. V kázání mluvil o manželství a o Bohu zasvěceném panenství. Přítomné vdané ženy byly celé unešené, jak krásně mluvil o manželství. Mně zas hned utkvěly v srdci jeho slova o panenství a zapustily kořeny. Potom jsem občas k němu chodila ke svaté zpovědi do Brna. Od toho kázání jsem byla rozhodnuta složit soukromý slib panenství, ale několik měsíců jsem čekala. Nikomu jsem o tom neřekla. Ani otci biskupovi ne. Františka vyžádala otce biskupa o dovolení, aby v zámecké kapli svatého Josefa mohla být uchovávána eucharistie. Otec biskup souhlasil. Zrovna v ovzduší radostných příprav na tuto událost však přišla zpráva o vypuknutí první světové války. Den po mobilizaci ve všeobecném rozruchu přišel svátostný pán Ježíš do našeho zámku. Maminka o to nestála, ale dopřála mi tu radost. Na uvítání jsem v tajnosti složila slib panenské čistoty. Večer jsem položila květy k dvířkům svatostánku a ráno jsem si je zase vzala. Byly úplně čerstvé, takže jsem je mohla nosit připnuté, což mě moc těšilo. Nosím květy, které můj božský ženich stvořil pro mě. Světské nevěsty nosí květy, které jim koupí nebo nazbírá jejich ženich. Moje květy byly přes noc u svatostánku, jsou tedy dvojnásobně od Spasitele. Své srdce, v kterém přebývá můj Spasitel, chci i zvenčí vyzdobit tou nejmilejší ozdobou, jakou příroda nabízí. Tyto poetické věty z deníku by snad mohly vyvolat dojem, že před zmatkem a požadavky pohnuté doby komtesa Františka unikala někam do duchovního světa. Ale bylo tomu právě naopak. Františce, modlitba a svátosti, hlavně eucharistie, pomáhali zvládnout nesmírně náročnou situaci, ve které se velkostatek octl po mobilizaci. Byla právě doba žní, když museli narukovat pan ředitel, pan lesmistr, správce dvou odlehlých dvorů, několik šafářů a většina koní. Zůstal nám jeden kůň, což bylo na všechny práce žalostně málo. Převzala jsem ihned povinnosti vedoucího úředníka a z dalečína jsme povolali starého spolehlivého lesníka, aby mě pomohl v kanceláři a jako dohled nad lesy. Běhala jsem pěšky po dvorech, až nám vrátili ještě jednoho koně a mohla jsem jezdit, protože vzdálenosti byly velké. Pan inspektor radil a dělal šéfa, ale byl ve Vídni, dojížděl zřídka. Ještě jsem nebyla plnoletá, tak jsem hospodařila jako úředník, ne jako majitelka. A šlo to ku podivu dobře. První světová válka měla nejenom na, řekněme, hospodaření velkostatku, ale zejména na ty lidi, kteří zde žili, opravdu až devastující účinky. Musíme si uvědomit, že spousta lidí, zejména mužů a mladých chlapců, byla vlastně všeobecná branná povinnost, museli narukovat. Bylo samozřejmě i neúroda, hlad a podobně. A Františka se všemožně i se svojí matkou snažili
prostě zabezpečit alespoň ty nejpotřebnější. Pravidelně objížděli velkostatek, všechny vesnice v zimě, které byly opravdu velmi těžké, objížděli vlastně to panství nebo ten velkostatek na saních a snažili se všemožně obyvatelstvo podporovat. Můžeme říci, že Františka opravdu se řídila tím hlavním, brala to jako svoje poslání, čili ten majetek, který má to bohatství, takže nemá sloužit jí, její rodině, ale prostě těm okolo, těm lidem, kteří žijí na jejím velkostatku. Nikdo nevěděl, co válka ještě přinese. Františka se rozhodla prohloubit své ošetřovatelské dovednosti. Už předtím se s maminkou věnovali sbírání léčivých bylinek, přípravy mastí a čajů a navštěvovali nemocné na panství. A navíc o jejím charakteru svědčí i to, že v těžkém období první světové války, tak společně se svojí matkou, můžeme říci, denně navštěvovala místní lazaret, poněvadž v Kunštátě byl zřízen lazaret pro raněné rakousko-uherské vojáky a Františka se téměř denně po boku své matky věnovala i ošetřovatelské činnosti. To vše z ní opravdu dělá naprosto jedinečnou osobnost. Maminka poprosila pana doktora, aby mě naučil ošetřovat rány. Objednal tedy pacienty z převazy na určitou hodinu a já jsem šla k němu. To bylo asi 3x. Pěkně mi vše ukázal. Pak jsem přišla zase v určenou hodinu a vidím před domem lékaře 2 povozy. Uvnitř už celý rozčilený na mne čekal doktor s pacientem, který si právě při sekání dříví usekl kus nohy. Asi schválně, aby nemusel narukovat. Doktor mi v největším chvatu vysvětlil, jak to mám ošetřovat a co mám dělat potom, když se to začne hojit, a už skočil do kočáru a ordinace byla moje. Doktor měl sestru, ale té se dělalo špatně, když viděla ránu a jiný lékař byl moc daleko. Chodila jsem tedy dělat převazy do ordinace a když bylo potřeba, i k nemocným domů, až kým nepřišel nový doktor. Při obcházení jednotlivých osad a dvorů velkostatku Františka projížděla krásnými lesy. Milovala přírodu a pobyt v ní ji vždy dokonale osvěžil a povznesl na duchu. Jak snadné je vnímat Boží přítomnost zde, kde se všechno kolem nás jen zabývá tím, aby chválilo Boha. Voda následuje tak bezpodmínečně gravitaci, jak bychom my měli následovat Boží vůli. Smrky nám ukazují náš cíl tam nahoře a ty, které vykořenila bouře, nám připomínají, že ani my si nejsme jisti tím, že nepadneme. Existuje snad krásnější symbol svatého přijímání nebo katolické víry než křišťálově čisté prameny? Aby se z nich člověk mohl napít, musí se sklonit k zemi, jako napomenutí k pokoře. A zřícenina na zahradě mi vypráví o pomíjivosti všeho pozemského a hvězdy nahoře o věčnosti. V té době Františka napsala své tetě, řeholnici, o svém rozhodnutí nevdávat se a žít v panenství. Teta v zápětí odepsala, že má radost a dodala. Budeš tedy muset vstoupit do kláštera. Ta slova komtesu zaskočila. Na nic takového nikdy nepomyslela a ani biskup Huyn neříkal, že by bylo dobrovolné panenství nutně spojeno se životem v klášteře. Bylo to jako hromová rána. Byla jsem k domovu přirostlá jako strom k půdě. Ne k bohatství. Vždyť jsem chodila oblečená jako chudá. A přídělové předpisy jsme dodržovali tak úzkostlivě, že jsem se v poslední době sotva najedla.
ale k domovu. K tomu, v čem jsem viděla svůj životní úkol. A k tomu maminka nemocná. Trvalo dlouho a stálo to mnoho vnitřních zápasů, než se komtesa Františka vnitřně spřátelila s myšlenkou vstupu do kláštera. Přestože se jí to bytostně příčilo, poznala v tom vůli Boží a uvěřila, že tak to bude dobré, přestože tomu nic, ale vůbec nic nenasvědčovalo. Všecko spíš svědčilo o opaku. Velkostatek potřeboval péči a řízení, nemocná matka potřebovala pomoc, tolik lidí spoléhalo na její podporu. Biskup Hoyn ji doprovázel, ale nesnažil se jí podsouvat žádné řešení. Znal ji dost dobře na to, aby věděl, že jakýkoliv vnější tlak by způsobil spíše opačný efekt. O své kongregaci jí začal vykládat, až když se mu svěřila, že vidí svůj vstup do kláštera jako boží vůli. Otec biskup mě občas něco řekl o té své nové kongregaci. Nijak zvlášť mě to neoslovilo. Jednou v létě 1915 jsem byla zase na Petrově u zpovědi a byla právě bouřka. Hodně hřmělo. Otec biskup mě dal rukopis stanov kongregace, abych si jej doma přečetla. Bylo to trochu, jako když Bůh dal lidu izraelskému za hromů a blesků skrze Mojžíše svá přikázání. Když jsem stanovy četla, pociťovala jsem k ním veliký odpor, ale zároveň jsem věděla, Bůh to ode mne žádá. Jednalo se o kongregaci sester těšitelek Božského srdce Ježíšova, kterou otec biskup Hoyn zakládal ve spolupráci se sestrou Rozou Vojtěchovou z kongregace milosrdných sester svatého Karla Boromejského. Je podivuhodné, jak se tyto dvě tak rozličné osobnosti zhodly, co se týče účelu této kongregace. Oni byli zajedno nejen v tom, že sestry mají pečovat jako zdarma o chudé nemocné, ale taky jim byl společný takový duchovní cíl té kongregace, který spočíval v tom, že sestry měly vést kající život s úmyslem podávat smír za urážky Božskému srdci Ježíšovu, měly ho těšit, jak to plyne i z toho názvu kongregace sester těšitelek. Když se Františka pro něco rozhodla, nechtěla dlouho otálet. Odjela na několik dní do Brna, aby kongregaci lépe poznala. Seznámila se se sestrou Rózou a s čekatelkami. Tam se ve svém rozhodnutí definitivně utvrdila a napsala o něm matce. Šokovaná hraběnka Tekla okamžitě pro dceru poslala a následující dny a týdny vyplnila tím, že chtěla dceru od svého šíleného záměru odradit. Marně. Obě nesmírně trpěly. Františka napsala do svého deníku. Ubohá máma. Působí jí to velkou bolest. Myslí, že poslouchám biskupa a sestru Rózu. Nevidí boží vůli, jen lidi. Jak bych však mohla kvůli biskupovi nebo kvůli sestře Róze opustit všecko, co jsem tolik milovala? Máma dnes řekla, že se cítí, jako by jí zastřelili syna. Tvrdila, že má právo zadržet mě, protože jako matka potřebuje své dítě. Její pohled mi trhá srdce. Na druhé straně je na hoře Olivecké opuštěný spasitel. Nevím, proč volá zrovna mě, proč matce musím působit takovou bolest. Ale on ví. Nicméně, jako neplnoletá, nemohla Františka odejít do kláštera proti vůli své matky. Ani situace na velkostatku to neumožňovala. Pokračovala tedy klidně v plnění svých povinností.
moc si přála využít zbývající čas, aby prohloubila u lidí na panství křesťanskou víru. Na všech dvorech se ptám, jestli si lidé splnili velikonoční povinnost a byli u zpovědi a svatého přijímání. Bohužel, výsledek je téměř všude stejný. Ne. Nechápu chlad tak mnohých katolíků, kteří netouží po nejsvětější svátosti. Jdou na mši svatou a koukají, jak se podává svaté přijímání, aniž by je strhla touha. Vůbec nedokážu pochopit, že je nutné vybízet k tomu nejkrásnějšímu, co na zemi vůbec máme. V pátek jsem shromáždila všechny ženy z domu a ze zahrady a udělala jsem jim přednášku o pobožnosti k srdci Ježíšovu. To chci dělat každý první pátek, pokud tady budu. Kdybych tak mohla získat alespoň několik duší pro intenzivnější službu Spasiteli. Komtesa Františka stanovila termín svého vstupu do kongregace na 17. září roku 1916, což bylo jen několik dní po dosažení plnoletosti. Nejvíce přitom myslí na svoji matku. Chudák, to zklamání, že přeci půjdu, bude hrozné. Ale je to hořký kalich, který mi podává můj Spasitel a kterého se chápu s vděkem. Milost povolání je hodna všeho. Konám pětidenní pobožnost za zdraví, útěchu, rozpoznání Boží vůle pro matku a aby mne Spasitel přijal jako smírnou oběť a proměnil v dokonalou těšitelku. Vše, co opouštím, chudé, zaměstnance, započaté úlohy, předávám jemu, protože jen kvůli němu nechávám všechno stát. Je on, smím-li tak říct, přece povinen se o to postarat. V den svého odchodu Františka své vnitřní rozpoložení zachytila v posledních řádcích svého deníku. Proč vůbec odcházím? Vůbec nevím. Vím jen, že jsem to dříve rozpoznala jako vůli Boží. Přijde mně to jako skok do prázdna, hrůzostrašného prázdna, ale nejsem ani smutná, ani nervózní. Ježíši můj, ať se stane tvá vůle. Nevrhám se do prázdna, ale do tvého náručí. V den svátku stigmatizace svatého Františka vstupuji do kláštera. Panno Maria, vtlač hluboko do mé duše rány tvého syna. Poté, co se Františka rozhodla, odjela do Brna a vstoupila do kongregace, tak pro mnoho lidí, zejména ne pro ty nejbližší, ale řekněme pro obyvatele, to bylo dost velké překvapení. Protože můžeme říci, že vlastně velkostatek ztrácí svoji majitelku. Takže ti lidé se s tím vyrovnávali různě. Můžeme říci, že skutečně nejhůře to nesla její matka, která zpočátku se s tím vůbec nemohla vyrovnat, ale postupně, jak šel čas, tak můžeme říci, že mezi dcerou a matkou došlo k usmíření, k vzájemnému pochopení. Obyvatelé Kunštátu to nesli poměrně těžce, protože Františka se skutečně těšila všeobecné a velké oblibě, takže místní obyvatelé z toho nebyli potěšeni, ale zase z valné většiny prostě její rozhodnutí chápali. Zaměstnanci například velkostatku na jednu stranu to oplakali, ale na druhou stranu to Františce velmi přáli, takže nemůžeme říci, že by byly nějaké negativní reakce.
skutečně se spíše jednalo pro většinu lidí o takový překvapující krok, ale postupně se s tím všichni srovnali. Františka samozřejmě, můžeme říci, stále byla v kontaktu s Kunštátem, dostávala pravidelné zprávy, zejména od ředitele velkostatku, a potom vlastně tu zprávu velkostatku vedla její matka právě s pomocí jednak svého bratra Richarda, s pomocí svého synovce Kuna hraběte de Furwalderode z nedalekého Křetína, a zejména vlastní zaměstnanci velmi pomáhali, tak aby kunštátský velkostatek po válce opět začal skvětat. Františka vstoupila do kongregace sester těšitelek, tak tato měla už 6 sester. Bydleli v Masarykově čtvrti v Brně, v domě, který jim koupil otec biskup Huin. Byla válka a ošetřování chudých nemocných po domech muselo ustoupit kvůli té aktuální situaci tomu požadavku ošetřovat nemocné, raněné vojáky v lazaretech. Františka se taky zapojila do této služby. Ale tak jako ostatné kandidátky a čekatelky kongregace, taky musela pracovat na zahrádce a starat se o obživu. Měli tam malou zahrádku, kde něco pěstovali, měli kozy a pro tyto zvířátka nosili zbytky z nemocnic, z nemocnice u svaté Anny hlavně. A traduje se, že jednou tak Aneška nesla ty zbytky ve škopcích z nemocnice a potkala ji maminka, která jela v kočáru, hraběnka Tekla, a povídá se, že sestra Aneška už teda jí ty škopky naložila do kočáru a nechala je odvést do toho kláštera. Krátce po vstupu komtesy Františky do kongregace byl biskup Pavel Huin jmenován pražským arcibiskupem. S těžkým srdcem opouštěl milovanou diecézi i rodící se kongregaci své privilegované dítě. O sestry se staral skutečně otcovsky. Často se u nich zastavil, aby viděl, jak se jim daří, držel promluvu nebo vedl nějakou pobožnost. Chtěl jim předat to nejcennější, naučit je milovat utrpení a oběť jako nejmocnější zbraň v zápasu o duše. Velkodušné srdce čekatelky Františky jeho nauku nasávalo jako houba. Můj duchovní vůdce mi ukázal nádheru kříže. Jaké je v tom štěstí, chtít jenom kříž, vybírat si vždy to těžší, to, čeho se svět bojí a před čím utíká. O můj spasiteli, prosím o utrpení. Čím víc, tím líp. Jen mi musíš dát i sílu, abych jej unesla. Prosím o pochopení a lásku ke kříži. Abych byla všemi lidmi opovrhovaná, vysmívaná a zavrhnutá. Vítám omrzelost, vnitřní opuštěnost a samotu. Vítám každou tělesnou nepříjemnost, každou bolest. Vše, co mě dělá tobě, můj ukřižovaný spasiteli, podobnou. Chci trpět s tebou, jen abych vyprosila milost a odpuštění ubohým duším, abych mohla zapalovat duše pro tebe. Nech mě jako květy odkvitnout pro tebe, schořet pro tebe jako svíčka na oltáři. Komunita sester těšitelek byla v té době ještě stále v období zrodu a prvotního nadšení. Sestry a čekatelky byly mladé, plné entuziasmu. Žádná oběť pro Ježíše se jim nezdála příliš veliká, radostně snášeli nouzy i potíže spojené se službou nemocným. Františka, toužící po radikalitě v následování Krista, zde našla opravdový domov své duše. Dne 30. března 1917 přijala hábit kongregace a nové jméno sestra Marie Aneška. Jméno bylo zvoleno nejspíš podle Anešky Přemyslovny,
která taky pohrdla všemi tituly a bohatstvím, aby mohla následovat svého božského ženicha. Chci tady být jen pro něj, být nástrojem v jeho ruce, být mu k dispozici. Chtěla bych úplně zapomenout, že existuji, a hledět jenom na něj, abych vyplnila každé jeho přání. Po obláčce začal pro sestru Anežku noviciát, to je období intenzivní duchovní přípravy, duchovní formace, a jí provázela sama zakladatelka matka Róza. Ta říkávala novickám, že v noviciátě je vede Pán Ježíš na Oliveckou horu, jakoby dává jim nahlédnout do svého nitra, do svého zápasu o spásu nesmrtelných duší. Aby si osvojila jeho ducha, jeho zmýšlení, aby se jí stala vlastní jeho touha po spáse nesmrtelných duší, pro které on tolik trpěl. Ve druhém roce noviciátu se sestra Anežka znovu zapojila do péče o nemocné. Zrovna řáděla epidemie španělské chřipky, která postihovala celé rodiny, zvláště pak mladé lidi. Nebylo dostatek lékařů ani ošetřovatelek. Matka Róza dispenzovala sestry od společných modliteb, aby mohly obsloužit co nejvíce nemocných. Nešlo jen o úlevu v nemoci, ošetřování sloužilo také jako příležitost k apoštolátu. Přivést nemocného k zamyšlení nad svým životem nebo jej připravit na dobrou smrt bylo pro ně nejmíň tak důležité, jako vyplnit pečlivě všechny lékařské ordinace. Sestry přivedly kněze ke všem nemocným, kteří o to jen trochu stáli. První sliby, které sestra Anežka složila 16. května roku 1919, představovaly konec zkušební doby. Anežka se stala nevěstou svého milovaného, trpícího ženicha. Ženichu můj, přiviň si mě na srdce. Ne jako oslavený, nádherný Ježíš, ale jako krví se potící na hoře Olivecké. Přiviň si mě na srdce, ne proto, abych okusila slast tvého božství, ale abych se poranila na trnové koruně tvého srdce. Po řeholních slíbech se sestra Anežka zapojila už naplno do činnosti kongregace. Chodila jednak ošetřovat nemocné, ale taky se neštítila úplně žádné práce doma. Přesto jí ta zakladatelka matka Róza nejvíce jako potřebovala v kanceláři kvůli jejím schopnostem, pomáhala vyřizovat různé věci na úřadech církevních i světských díky svým jazykovým schopnostem a zkušenostem. A bylo co vyřizovat, protože sester rychle přibývalo, bylo potřeba opravit ten první dům, zvětšit ho, rekonstruovat, a jakmile se to povedlo, začali otvírat filiální domy a taky pomýšlet na stavbu nějakého velkého centrálního kláštera, mateřského domu. Bylo s tím taky moc práce, hledání toho pozemku a místa, vyřizování, a do toho se teda naplno zapojovala sestra Anežka. Ona taky našla to místo pro klášter v Rajhradě. Ona jednala s benediktinským opatem o zakoupení toho pozemku tady v Rajhradě. Nakreslila taky plán celé té stavby a vyjednala úřední dovolení na stavbu kláštera. Díky namáhavé práci a chudému živobytí se v období mezi válkami mnoho sester nakazilo tuberkulózou. Sestra Anežka dostala jednu dobu za úkol pečovat o zdraví spolusester. Její léčebné metody nespočívaly ani tak v užívání léků, jako ve zdravé životosprávě, otužování a užívání bylinek. Její metody se netěšily vždy oblibě, ale dala jim za pravdu i moderní medicína. Přesto, že sestru Anežku její původ a schopnosti předurčovaly k jisté odlišnosti, rozhodně neměla žádné privilegované postavení.
Matka Roza ji vychovávala tak, jako ostatní. Měla jsem jednou za trest, už nevím za co, řezat dříví, místo abych šla k nemocné. Ale já jsem právě chodila k té nemocné s přemáháním, protože jsem měla bolavý prst a tam bylo potřeba vymáchat mnoho špinavých hadrů. A řezání dříví jsem měla zvlášť ráda. Bylo přitom tak krásně. Sníh poletoval a byl tam klid. Krásně se tam rozjímalo. Tenkrát se úmysl matky Rózy umrtvovat mě nepodařil. Umrtvování a sebezápor tvořil jeden z podstatných prvků spirituality kongregace. Správně pochopené mohly přispět k rozněcování lásky a stát se životodárnou obětí. I když matka Róza zdůrazňovala, že největším pokáním je věrnost společnému životu a služba chudým, dovolovala sestrám, aby si i sami ukládali kající skutky. Sestra Aneška toho hojně využívala. Jedna ze sester vzpomíná. Jednou, když bylo hodně zima, přikázala matka Róza mně a ještě dvěma novickám přenést postel sestry Anešky do kanceláře, aby se v celé nemuselo topit. Přišli jsme do její cely. Pod přikrývkou byla deka chatrná jako stará houně na koně, nepovlečená. Na slamníku nebylo žádné prostěradlo, ale plno prken, mezi nimi jedna asi metrová fušna jako na rámy u dveří, mezi tím kulatá slabší polena a různé hole, různě napříč položené přes postel. Matka Róza si chtěla, abychom viděli, jak se sestra Aneška umrtvuje. Ale jí to bylo velmi trapné, že jsme viděli, na čem spí. V roce 1933 jí matka Róza poslala do nově zřízené filiálky v Pardubicích. Jako představená měla zabezpečit všechno potřebné zařízení. V duchu chudoby udělala noční stolky sama z dřevěných bedniček. Dům byl vysvětit biskup Pícha, a zrovna těch originálních stolků si všiml. Řekl se smíchem, že je to spíš vhodné na klece pro králíky. Sestra Aneška byla představenou ještě jednou v Ostravě. Nejvíce času trávila v Rajhradě. Její služba v kanceláři byla nepostradatelná. Mnoho času trávili s matkou Rózou psaním kongregačních knih, hlavně výkladu stanov. Knihy pak tiskly v domácí cyklostylové tiskárně. Sestra Aneška se stala nejbližší spolupracovnicí, pravou rukou matky Rózy. Nebylo to jen díky jejím schopnostem a vzdělání. Sestra Aneška se s dílem, které Bůh skrze matku Rózu konal, hluboce vnitřně ztotožnila a věnovala mu veškeré své schopnosti. Matka Róza se na ní mohla ve všem spolehnout. Přesto nebyla jejich spolupráce bez potíží. Bylo to asi zvláštní řízení Boží, že ačkoliv jsem ji tolik milovala a ona myslím mě, přece jsme si v osobních věcech moc nerozuměli. Obyčejně, když mi chtěla pomoci, tak mi spíše přitížila. A když jsem se já pokusila jí něco vnitřního poradit, tak jsem to popletla ještě mnohem více. Pamatuji, že po mých věčných slibech s úsměvem řekla: teď se budeme zase navzájem trápit dál. Pamatuji na její důmyslnou dobrotu. Jednou, když právě nebylo mnoho práce, jsem ji prosila o 3 dny volna k soukromým duchovním cvičením. Aby nebylo spolu sestrám líto, oznámila, že mám velký trest, že 3 dny nesmím do společenství ani k práci, že musím pořád zůstat v oratoři a nikdo se mnou nesmí mluvit.